No a my už teďka jdeme do posledního sektoru v této úžasné kvalifikaci na Suzuce, jsme momentálně P17, ale teďka už poslední šikana, první úrovník jsme vzali úplně nádherně, druhý taky, jsme asi desetinu a půl up na naší deltě, kterou vidíte na mém volantu, a co z toho bude teda z té P17? P12. Nicméně už jsme na startu této velké ceny, když se nám kvalifikace moc nepodařila, takže zkusíme získat co nejvíce pozic na startu, ale světla nám už zhasla, pojďme na to. Hezky na trojku, na čtyřku, pomalinku, protože máme studené pneumatiky, no a start to byl docela dobrý. Budeme tady hodně opatrní, zkusíme nikoho neťuknout. A hlavně musíme být opatrní, abychom na výjezdu nám to neuhlo, a teďka... Unlucky. Te llamo para que vayas a recoger la paellera. Y me acuesto el sub, allá para abrir el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que las 2 de la tarde ya están aquí. Mira el bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo de nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Estaba la paellera agarrada, entremetida entre las piedras de Chipiona, de Faro. Y cuando entro en el restaurante, me ve el cocinero con una paellera y adentro la vende paellera.